Je vaším velkým snem cestovat, ale slabá angličtina vám to stěžuje? Jeden z nejčastějších důvodů, proč se lidé učí anglicky, je právě cestování, aby se domluvili na cestách a nemuseli se obávat jazykové bariéry. Protože upřímně, není asi nic víc frustrujícího, než když se potřebujete domluvit a nevíte za prvé, jak to říct, a za druhé ani nerozumíte odpovědi. Takže konkrétně dneska vám pomůžu s tou nejzákladnější slovní zásobou, kterou využijete právě při cestování taxíkem a hromadnou dopravou, konkrétně autobusem a vlakem. Takže pokud vás toto téma zajímá, tak rozhodně sledujte dál. Moje jméno je Eliška Krásná a svým klientům pomáhám překonat jazykovou bariéru tak, aby je v životě už nic nelimitovalo. Jsem zakladatelkou projektu Výuka IELTS Online a také jazykovou lektorkou, koučkou a autorkou několika kurzů a e-booků. Jeden z nich, 5 tajemství efektivních studentů angličtiny, si můžete stáhnout v popisku tohoto videa. Stejně tak tam najdete i všechny bonusové materiály k tomuto videu. Sledujte mě rozhodně i na Instagramu, kde se pomocí zábavných anketek, kvízů, příspěvků a videí, reels a tak podobně dozvíte spoustu praktických věcí, které se vám do reálných situací s angličtinou budou rozhodně hodit. A teď už pojďme na to. Jak už jsem říkala na začátku, dneska se podíváme na užitečné fráze pro taxík, autobus, vlak. Pokud chcete i cestovat letadlem, což většinou cestování vyžaduje, ne vždy, ale většinou ano, tak na letadlo už jsem natočila samostatný video. Najdete ho na mém YouTube kanále Výuka IELTS Online a jmenuje se Letiště, angličtina pro cestování, slovíčka a fráze. A teď už pojďme na to. Jaký fráze byste mohli slyšet a nebo použít v taxíku? Já to s váma projdu, klidně si pozastavujte video, přepište si je do Quizletu, do Anki nebo do vašeho slovníčku, co používáte zkrátka, protože jedna věc je tyhle ty fráze si teď tady se mnou projít a druhá věc je si je nastudovat, abyste je uměli používat i v praxi. Takže jdeme na to. Do you know where I can get a taxi? Víte, kde seženu taxík? I'd like a taxi, please. Chtěl bych si objednat taxi, prosím. Sorry, there are none available at the moment. Omlouvám se, ale aktuálně nejsou žádný volný. Where are you? Kde jste? To by se vás například mohl zeptat taxikář, když by vás nemohl najít, anebo naopak, když si s ním voláte a nemůžete se najít. What's the address? Jaká je to adresa? How long will I have to wait? Jak dlouho budu muset čekat, než taxík přijede? The taxi is on its way. Taxi je na cestě. Where would you like to go? I'd like to go to... Kam byste chtěli jet? A odpověď, rád bych jel, chtěl bych jet. I'd like to go to někam. How much would it cost? A si musím vrátit, tak. How much would it cost to... Kolik by stálo jet do, takže třeba how much would it cost to Prague? Is the meter switched on? Je zapnutý taxametr. Vím, že v dnešní době Uberu a Boltu už se většinou taxametr nepoužívá, ale je to takový to vepředu. V zahraničí se s tím setkáte ještě často, kde právě vidíte, jak vám postupně naskakuje ta částka. How long will the journey take? Jak dlouho bude trvat cesta někam, podle toho, kam jste se objednali? Do you mind if I open anebo close the window? Můžu otevřít, zavřít okno, jinými slovy, vadilo by vám, kdybych otevřela, zavřela okno. How much is it? Kolik to stojí? Do you have anything smaller? Nemáte menší, ve smyslu, když mu třeba dáte moc velkou bankovku, on nemá na rozměnění, tak se může zeptat takhle. That's fine, keep the change. To je dobrý, drobný si nechte. Když mu třeba dáte stovku a cena stála a jízda stála 95 korun, tak můžete říct keep the change, nechte si drobný. Would you like a receipt? Chtěl byste účtenku? Pozor na to, tohleto slovo často studenti špatně vyslovují. Receipt je účtenka a vyslovuje se to tak, jak říkám. Recipe je recept, například na vaření, a píše se to recipe. Ale tohleto je recept, takže receipt, účtenka. Could you pick me up here at? Mohl byste mě zde vyzvednout v, takže at 6, at 5:30 and so on.
Could you wait for me here? Mohli byste tady na mě počkat, například když si potřebujete jenom rychle někam odskočit do bankomatu a tak podobně a zase chcete fičet dál. Teď se pojďme podívat už na autobus anebo na vlak, protože ty fráze jsou víceméně stejný, ať už cestujete autobusem nebo vlakem. Takže čím byste mohli začít? Například koupí lístku, takže where is the ticket office, anebo ticket machine. Ticket office je ta přepážka, kde si můžete koupit lístky. Ticket machine to je ten automatický automat, kam hodíte drobný a lístky vám vyjedou. What time is the next bus, nebo train to? V kolik hodin jde další autobus nebo další vlak do? Can I buy a ticket on the bus, train? Můžu si koupit lístek přímo v autobuse anebo přímo ve vlaku? Pozor na tu předložku on. Pokud cestujete hromadnou dopravou autobusem, vlakem, tramvají, lodí, tak se používá on, jakože na palubě. How much is a ticket to? Kolik stojí lístek do, takže ticket to Prague, for example. I'd like a single return to. Takže I'd like a single, chtěl bych jednosměrný lístek do. I'd like a single to Prague versus I'd like a return to Prague. Chtěl bych zpáteční lístek, takže obě cesty. Is this the right platform for? Je tohleto správný nástupiště pro autobus do Prahy například? Takže platform, nástupiště. You'll need to change in. Důležitý slovíčko change znamená změnit, ale může to taky znamenat přestoupit. Takže budete muset přestoupit v Praze například. The train's running late, anebo the train's delayed. Vlak je zpožděn, což je nepříjemná informace, ale dá se s tím pracovat. Horší je, kdyby vám řekli the train's been cancelled. Tento vlak nebo tento vlakový spoj byl zrušen. To znamená, že vůbec nepojede. Is this seat free or taken? Je toto místo volné, free, anebo taken, zabrané. Could I see your tickets, please? I'm a ticket inspector. Mohl bych vidět vaše lístky? I'm a ticket inspector. Jsem revizor, takže pozor na ticket inspectors. I am getting off here. Vystupuju zde. Nebo vám někdo může třeba dát radu. You need to get off at Prague. Musíte vystoupit v Praze. The train terminates here. Tohle je konečná finální stanice. Co by se vám mohlo hodit, kdybyste něco ztratili, je buď lost property, anebo lost and found. Zkrátka ztráty a nálezy. Request stop je zastávka na znamení, takže je důležitý vědět, jestli vystupujete na regulérní zastávce, anebo právě na request stop. A priority seat, tak jsou označený místa, které jsou určený těhotným ženám, postiženým lidem, důchodcům a tak podobně. Takže těm se budete muset vyhnout. Doufám, že jsem vám v dnešním videu pomohla a pokud chcete pomoci všechny tyhle ty informace převést i do praxe, tak pro vás mám skvělou nabídku. Chcete žít život bez jazykové bariéry a dosáhnout výsledku svých snů? Chcete na vlastní kůži zažít, jaké to je učit se anglicky systematicky, zábavně a vidět pokrok? Chcete se nechat vést profesionálem, který výuku přizpůsobí vašim potřebám, poradí vám, namotivuje vás a dá vám zpětnou vazbu, abyste věděli, co používáte správně a co špatně a mohli se díky tomu posunout? V tom případě jste narazili na toho správného lektora pro vás. V základu nabízím dvě formy spolupráce. Online klub pro samouky a individuální jazykový mentoring. Jak si vybrat? Já ve výuce kladu obrovský důraz na individualitu. Jinými slovy to znamená, že neexistuje univerzální řešení pro každého, ale že každý by měl následovat takový systém a styl výuky, který bude odpovídat jeho osobnosti, jeho možnostem, ať už časovým nebo finančním, a také jeho cílům. Představím vám tedy tyto dvě formy spolupráce na konkrétních lidech a sami se rozhodněte, jaký popis na vás sedí spíše. Máme zde Kláru a Ivet. Klára se chce zlepšit v angličtině, ale má spoustu dalších povinností. Nemůže se angličtině věnovat naplno, ale ani tak se na ní nechce vykašlat úplně. Nechce nad sebou mít přímou kontrolu lektora a tak velkou zodpovědnost, ale vyhovuje jí komunita samouků, kde získá potřebnou podporu a motivaci. Je poměrně samostatná, ale chybí efektivní plán, struktura a zpětná vazba profesionála, aby věděla, že se posouvá. Pokud jste jako Klára, je pro vás vhodnější online klub pro samouky. A co Iveta?
Iveta je ochotná angličtině teď dát maximum, aby dosáhla svého cíle. Najde si i 30 minut každý den. Potřebuje individuální plán přímo jí na míru, aby nestrácela čas a dosáhla svých výsledků co nejrychleji. Skupinová výuka jí moc nevyhovuje. Potřebuje hodně pozornosti, podpory a vedení. Zároveň si na sebe potřebuje tak trošku ušít bič, aby jí to donutilo pracovat a neusnout na vavřínech. Pokud jste jako Iveta, tak individuální jazykový mentoring bude ta správná cesta pro vás. Pokud bych to měla shrnout, tak zásadní rozdíly mezi klubem a individuálním mentoringem jsou v časové náročnosti. Klub vyjde na zhruba 10 minut denně, mentoring ideálně na 30 minut denně, ale záleží tam už na individuální domluvě, protože to je přece jenom individuální jazykový mentoring. Klub, co se týče klubu, tak tam je výuka přizpůsobená skupině. To znamená, nerespektují se v ní potřeby jednotlivců, ale potřeby celé skupiny. Podle zpětné vazby účastníků přizpůsobují program, který je vhodný pro úrovně A2 až B2. To je jinými slovy znamená, že je třeba mít nějaký základy v angličtině, není vhodný pro úplný začátečníky, ale zároveň pokud už teď mluvíte naprosto plynule, máte pokročilou úroveň vyšší než B2, tak ani pro vás není skupinový program vhodný. Individuální jazykový mentoring je na druhou stranu vhodný naprosto pro každého, neboť výukový plán se 100% podřizuje vašim potřebám, koníčkům, preferencím i cílům. Pokud potřebujete vyšperkovat angličtinu kvůli maturitě nebo zkouškám, zaměříme se na ně. Pokud kvůli cestování nebo pracovnímu pohovoru, tak to samé. V klubu pro samouky máte možnost dostávat pravidelně zpětnou vazbu na vaše odpovědi, komentáře, otázky, ale je třeba být samostatný a úkoly dělat ze své vlastní vůle. Nebudu vám stát za zády s bičem. Pomůže vám ale obrovsky to, že dostanete mini úkol na 10 minut každý den a tím pádem pro vás bude jednoduché vytvořit si udržitelný denní návyk. V mentoringu budete mít mou plnou pozornost, budeme prakticky na týdenní bázi v úzkém kontaktu a neustále sledovat váš pokrok a upravovat plán podle vašich potřeb a preferencí. Budeme pracovat s pravidelnými deadliney, abyste angličtinu nemohli jenom tak odložit na dobu neurčitou. Znáte to. A tím pádem dosáhli tak svých cílů. Cenově klub vyjde na $20, což je podle aktuálního kurzu zhruba 600 korun měsíčně. Individuální jazykový mentoring vyjde na 2,5 tisíce korun měsíčně. Aktuálně k dnešnímu datu 14. prosince 2022. Pokud stále nemáte jasno v tom, jakou službu si vybrat, napište mi na e-mail eliska@viukaionline.cz. Já vám to napíšu i do popisku. A zároveň, pokud se chcete přihlásit nebo jen získat více informací, pročíst si recenze mých studentů a podobně, tak stačí rozkliknout také odkaz v popisku videa a tam se dozvíte vše potřebné. A já se na vás budu hrozně moc těšit.